I v letošním roce v Čelákovicích zahájili adventní čas tradiční městskou slavností. Centrem dění bylo náměstí 5. května, kde se odehrávala většina programu. Ten zahájil řemeslný a adventní trh, na kterém si zájemci mohli prohlédnout a nakoupit zboží s vánoční tematikou a třeba také ochutnat vánoční punč a nebo svařák. Ještě než přišel čas na to nejlákavější, tedy na rozsvícení vánočního stromu, tak převážně pro děti byly připravené výtvarné dílny Městského domu dětí a mládeže. Pódium na náměstí v průběhu adventního dne hostilo hned několik vystoupení. O navození té správné vánoční atmosféry se postarali Sedlčánci a se svým koncertem vánoční náladu doplnili také žáci základní umělecké školy Jana Zacha. Dalším hudebním vystoupením pak byl koncert skupiny Druhej dech Ládi Vejrostka. V dlouhých letních hodinách, vše se v dobré obrátí, já se vrátím před tvůj práh. Největším lákadlem letošního už 27. zahájení čelákovického adventu bylo ale samozřejmě slavnostní rozsvícení vánočního stromu. Atmosféru umocnilo velké množství sněhu, které se v posledních letech ve městě neobjevilo. 5, 4, 3, 2, 1, krásný Vánoce! Zaplněné náměstí v 17 hodin po odpočítání rozsvítilo nádherný smrch, který nám věnovali manželé Kopečtí z Třebíského ulice, ze Zadráhy z Čelákovicích. Za tento dar moc děkujeme. Zároveň děkujeme všem účinkujícím, kteří připravili, a organizátorům, kteří připravili dnešní večer, protože i v náročných podmínkách sněžení to zvládli úplně bezchybně. Bylo to perfektní. Já myslím, že letošní stromeček se vydařilo, zvláště proto, protože nám krásně nasněžilo a je to to největší překvapení jak pro Čelákovice celý, tak hlavně pro děti, protože mají z toho mnohem větší radost než v předchozích letech a stromeček je stejně krásný jako byl loni, ale ten sníh mu dává to pravý kouzlo. Popřál bych lidem z Čelákovic v podstatě to, co zažíváme tady každý rok, protože my jsme tady spokojení v Čelákovicích, to znamená, aby se tady všem dobře žilo. Všem dobře žilo a aby jsme tady byli spokojení jako ty léta předtím. O další hudební program se v rámci 27. ročníku zahájení adventu postarali hosté ze Slovenska, skupina No Name. Jejich návštěva v Čelákovicích byla také symbolická. Zahájení adventního času je tradiční akcí, je nejnavštěvovanější akcí v průběhu celého kalendářního roku. Letos, jak už zaznělo, se koná po 27. a my jsme symbolicky vzali dnes na koncert slovenskou hudební skupinu No Name, která právě před 27 lety v roce 1996 vznikla. Diváku, naši muž chystají obľúbené koláče, tu vaši polostinu znám, ještě stotáč. Těším se na teba, můžeme debatovat do rána, nad ránem i tak zpívat nezávazně na mnoho priateľských slov jedu. Celý program zahájení vánočních svátků zakončil za zvuku varhan adventní koncert v kostele Na nebevzetí Panny Marie.